a podobně. Ale to ještě funguje? To ještě funguje na dnešní generaci? Vyhrožování ohledně sexu? Ježišmarja. Počkej. No to by mě taky zajímalo. Počkej, někdo má sex v této generaci? Nedokážu si to představit. Jakože někdo regulérně, jakože mladí lidi šukaj? Místo toho, aby třeba, já nevím, třeba vzali svou holku na co-op v Dead Islandu? Jako je to mnohem lepší popravdě, no. To se více stmelí ten vztah. To prostě ty vole, what the fuck. Počka, nemění se barva u týhle, no to je jedno, já už to nebudu řešit. Luboš píše, já jsem bez sexu rok a nějak mi to nechybí, kámo. Ne, čet, vážně mi to nechybí, vážně, jenom prostě jsem se spokojil s nižšíma standardama, vyhoním si ho po nocích, zatímco brečím sám a mám potom takzvaný post nad clarity, ale bohužel se bojím sociální interakce a jsem zničený z předchozích stavů, takže nechci investovat a otevírat svoje chladné srdce, ale jsem spokojený. A ano. Představ si, že Melchior by radši přišel o sex na měsíc, než zaplatit za úklid. Ty píčo, a jsme full circle. No. To napsal Viktor samozřejmě, že jo? No jasně, Viktor je zoufalec. No jako, tak ježišmarja, ty vole, samozřejmě, že jo? Ale tak ty vole, on to aspoň dává všem na odiv, když má účes jako Kevin z klubu sráčů. Tam prostě, to už rovnou, jako to... On to nosí jako badge of honor, chápeš? To není jako ty budeš bizo. No jako jo, v dnešní době už se to nosí. Tak už se za to stydě nemusíš rozhodně. Ty vole, já jsem si říkal, kámo, jak, když prostě jsem poprvé viděl klub sráčů. Ty vole, to, jak tam má tu bundu zapnutou shaderem, že by takhle mohl klidně nosit ledvinku na, vepředu. No a podívej se, je rok 2021 a jak se nosí ledvinka, když seš rapper? Mě to tak. Seš bílej? No jasně, že vepředu. Je to tak. Tak dík ty čuráku, dnes se se mnou rozešla holka. A tak ty vole, to jsem vůbec nemluvil o tobě. Se a to je tvůj problém? Prostě říká, že mu nechybí sex 12 měsíců. Musíš říct, a to je tvůj problém nebo můj problém? Ne asi. Prostě, to je tvůj problém, že ti to nasralo? Problém? Hele, to, že já tady říkám různý sračky. A ty se v nich vidíš, to je můj problém, nebo tvůj problém, co hlédnul? Sex se přeceňuje, vždycky to neumíš, Tereso. Píšu všechny, co to neumí. A dneska se s ním rozešla bolka, ale kámo, to je jiný cápek. To nejsou ty, to není a ten samej, vy jste idioti, retardovaný. Fakt normálně, chat, ty vole. Rozhněván? Dávám jeden otázky. Už jsi Viktor je zás, neotrávuj more, už je pozdě večer, máš spát. Jo. Viktor. Hej ty, no, proč jsem zoufalec? Prostě Viktor je, protože nedokážeš přiznat nikdy na plnou hubu, že ti chybím třeba z někdy a furt pouzuješ jenom celý život pouza a nikdy reálné ty city, chápeš to, Viktore? Ty píčo, pořád... to je ale hodně brutální. Až mi napíšeš konečně, tohle, poprvé v životě, jako s Radovanem nemám. Tam prostě upřímnou, na se podíváme sami sobě do očí a řekneme si, ty vole, že bych chyběl rádio, ty pičo, já nevím, co bych bez tebe dělal, bráško. Přesně. A následně ho obejmu, ty vole, chytnu ho za prdel, prostě tak. On mě taky. Ono, mě to už jako nebaví. No. To mě už nebaví v 25 prostě přátelství založený jenom na pouze a memískách, prostě já chci reálný city už teď. Chápeš to? Ty nehledám podle toho, kdo sdílí jaké memísky jako v 18. Prostě fakt potřebuju reálné přátelství, reálné city, pocity, sdělování, bromance. Píče, tyhle streamy jsou golden, ty vole. Tohle to fakt jako prostě, podle mě tohle to jako běžný divák Warzone nikdy nedocení tadyhle ten stream. Prostě nejde, to není možný, to není stejně, prostě to není stejně nastavený mentálně. Prostě tam není ten connection. No nevím, Viktor, já jsem nebyl ten s autem. Já jsem za to nemohl jezdit. Ty pičo, aj to tady, ten s autem, ty vole, už to jde. Ty pičo. Melchiore, bude čas asi ty vole dokupovat Bitcoin, ty vole, už je na 31,5 dolarech. Ethereum, ty vole, už je pod 19 dolarů, ty pičo, let's go. Tak, kežby zbyly nějaký naši, peníze. Teďko přeneseme tuhle naší skvělou konverzaci do videohry Fall Guys, ale potřebujeme další... Ty vole, chceme vůbec brát další dva lidi, Melchiore, protože podle mě nám budou kazit tu flow. Ne, to bude kazit flow už, no, to je pravda. No, ty vole, to prostě nemůžeš mě zabít v mojí flow. Tak, pozývej.
Kurva, ale doufám, že po 30 nepůjde smutný smiley face. Půjde, nakoupíš víc. Ty vole, kdyby aspoň nějaký zbyly prachy na nakoupení, tak bych jako to i oslavoval, ale když už nemáš ani žádný lové, tak to je v pohodě. No, no, máš prostě že... DCA, ty vole, aby se tohle přesně nestalo, ty vole, a ne, ty vole, tam zahučet jednorázově jak debil. No jo, prostě dělej, že si dělal DCA, vole, prosím tě, dělej, že si dělal DCA, pozvěš tě, jenom to nějak nejde. Já doslova jsem, ještě zapínám hru. Aha, to mi něco zdálo. Sefi zase balí borky v chatu, i když je zadaný Pacman. Říká, že je zadaný, máš ho, pozor, ty vole. Na internetu lidi říkají divné věci. Třeba, že jsou ženský. Nechutný. Já si nechám svoje songy, ne, chat? Nebudeme dávat media share. To je příjemná hra, ta Fall Guys, já ji mám fakt rád. Nebudeme tak dávat media share chat, že jo, stejně ty vole reálně, prostě kdo chce poslouchat ty vole vaše songy. Bude samá rakovina a chlapi, co se mrdají ty vole ve sprchách. To má říct. No. Švák Longu, dík za 17, dík bráško. No jdeme teda na tu skváču, mám sehnat další dva lidi? Jak chceš, je to na tobě. No takhle, když vypadne jeden z nás, tak budeme muset čekat, no. No budeme klidně čekat, my už jsme dobří, my nepadáme. OK, OK. Zapamatujte si tuhle větu. Fakt si ji zapamatujte. Co jiné bys chtěl po půlnoci poslouchat? Nebo Máša, slova, Máša ne? Stejně moc nemluví. Dobře, chat, media share je úplně, jestli nám někdo něco pošle, jak mu to přehraju. Nebo pozví Mášu, Máša je dobrý v tom, jméno, vyjďte sám do kamene, aby každej věděl, kdo to poslal. Chceš Fruit Basket? Ne. Pozví Mášu, ten stejně nemluví, jenom řve, když se mu něco stane, takže on nepokazí flow. Držu. Můžem? Jo, jo, jo. Tak Manu, aby si záleží, ty vole. Záleží jako jak rychle chceš zbohatnout, nebo jak rychle chceš vydělat, ty vole, jako... Ježiš. Víš, jak vždycky to klesne, vždycky to klesne. Víc, vždycky to klesne, když to koupíš, jak to vždycky klesne, takže... Aha. Záleží, co očekáváš od toho, no, jak rychle. Já jsem taky dostal už párkrát facku. Jo, no, můžeme dát s Bajema. No, to můžem, no. Takhle vysoký, stejně taky ale, čekali, ale... Ne, ale tak to nepiš, ale pošli to, buď ty vole, ta změna, kterou chceš vidět. Počkat, co je to? Nikdo to nebude hrát, Siri. To je docela smutný smiley face emoji situace. Já budu muset streamovat víc odpoledne a míň v noci, protože mně přijde, že poslední rok se strašně přesunula demografie. Nejenom jako věkově, ale hlavně časově. Že dřív jako fakt bylo strašně moc lidí v půlnoci, v jednu ráno, ale nevím, jestli všichni začali pracovat, což je možný. To je hodně možný, že korona skončila. Jsme narazili to. Ale teď jako... regulérně prostě ten trh českýho Twitche je obrovský odpoledne, ty vole, což dřív jako nebylo tolik. Ne, Vojto, prosím, nezačínej dřív. Nech si svoji 8 hodinu. Doslova jsem právě teď v práci. No, že já budu začínat streamy v 5 odpoledne a budu končit třeba v 1 ráno. V 6 a budu končit v 1 ráno. Nebo ve 2 max a za prvý se vyspím. Ustávat dopoledne, budu normální člověk, budu líp sladěný se svojí přítelkyní. Podle mě to má jenom benefity. Ufarmím víc resubů. To je v prdeli, tak my ostatní můžeme končit, ty vole. Ale hovno, ty vole. Já nemám, ty vole, já nemám sílu na to, abych někomu tahal, ty vole, značnou část diváků. Doslova. Proto to klap vypíná pokaždé, co to zapneš, ne? To budou akorát ale hrozný normani. Chat, ty vole, to že nebudu zapínat stream v 8 a nebudu streamovat ty vole do 4 do rána, neznamená, že tady ty vole najednou bude komunita úplných normanů. Vyděláte jak kdyby ten opravdovej ty vole core těch opravdovejch ty vole diváků, těch strunou a Agr E-Buy tady prostě byl tenhle ten okruh, jenom zásadně ty vole pochůnosti. To přichází alkoholici, ale jaký jsou nejvýdělečnější. No? Nemíříš vůbec na ty alkoholiky, Vojto. Důležitá vole, skupina. Alkoholiky jsem mířil od roku 2017 s Radovanem, já už tam mám dost v tomhle s tom. No, to je pravda, aby si no.
I'm the animator. Zdendo, díky za 19 měsíců, ty dvojky, čau, Zdendo. Aspoň ti budeme moc říct, my ti to říkali. To mi říkáte kurva pořád, ty kurdy. Nejvíc konfi streamuje po jedný ráno? Já s tebou naprosto souhlasím, já kdybych si mohl vybrat, abych dělal streamy jenom mezi 10. a 4. ráno. Bych normálně na férovku nejradši zapínal streamy v 10 třeba až, nebo v 10:30 a dělal jenom noční streamy a hrál prostě ty vole hry, takový klasiky a tyhle sty. True and true. Prostě vždycky, když jsem si pustil nějaký streameček třeba v 11, ty vole hrál nějaký Hotline Miami, ty vole Alana Wake, Firewatch, ty oh. Tak máš úplně klidnej, nemusíš dělat show, máš klidnej pokec prostě, máš ten vibe noční, melancholickou atmosféru, jo. To Twilight Zone takzvaná. Jo, no. Ale prostě většina lidí na to samozřejmě z logických důvodů nemůže být, jinak by to nemělo ten appeal, že? To je Dead Island, chat změnil mi někdo ta hru? Je pořád Dead Island, stejně barevná hra. Sentinel, díky za 666 korun, díky moc, bráško, za takovouhle pekelnou částku. Čistý magor. Přesná svoje vůbec první donos, sleduju tě už od Dying Light série na YouTube, ty kokot, B2 to nerok, no. Mega cením, jak jsi vypracoval z kluka ze sídláku na milionáře, pokčem. Já sám sebe furt vidím jako kluka ze sídláku, upřímně. Jakože já... jakoby... Moc... Nepřijde jako nějaký, že bych nějaký milionářský lifestyle. Řekl to. Ty vole, kde to bylo, já jsem se vůbec nekoukal. Všude je banán. Je tady. Ty vole, má být, dneska psali, že se spekuluje na Epic Games, že bude Alan Wake remastered. Ty vole, já vypnu ty Fall Guys a najednou se úplně všichni ptají, kde je Dead Island? Najednou to chtějí, to je jak s tím Riptidem, ty vole. Ta je Riptide Incident a je to tady. Tady je pomeranč, ne? Tady u mě v rohu. Ne, asi. Vždycky. No, tak my to nedáme. Jak to? My to chceme. Dáte jim to. No nic, docela nudil. Podle mě, kdybych teď se zeptal, jestli chce chat, aby jsme odehráli celý Dead Island Riptide na streamu přes léto, tak úplně všichni se budou moct přetrhnout, aby napsali jo. A v moment, kdy to zapnu, tak tam přistane tolik Resident Sleeperů v první hodině, že si doma je půjdu odstřelit. Unlucky. To tak no. Co jsi říkal, že jsi viděl na Epic Games? No, že se chystá Alan Wake Remastered. Ne, já si myslím, aby udělali dvojku, kundy. Na dvojce pracují, prý dostali hodně peněz na to. Prosím tě, Sefi, negriluj ty lidi, jo. Neflexuj. Michal píše, chatu se nedá zavděčit, kámo, absolutně, pleb build. Pravda. Založené, na absolutně založený pravda. Rozhodnutí, názor. Je na tom trochu pravdy, no. Víš, jak to musíš udělat? Musíš se zavděčovat jenom donátorům, aby si ty byl happy, pak to rozdat mezi plebs a ještě ty vole použít tu pozitivitu, aby si to jako nec i prostě diváci užili, chápeš to? A všichni jsou najednou spokojení. Prý bude Blood Dragon Remaster jako součástí Battle Season Passu. No to tam bylo, že jo, na konci tam toho bylo, pásu, no. Tam najelo na té Ubisoft prezentaci to Blood Dragon logo a já úplně nadšený, že ty píčo, oni fakt udělají Blood Dragon 2, já se posedu štěstím. A ta dvojka tam nenajela a ukázalo se, že to je prostě remaster na nový konzole, že jo. Který bude prostě součástí toho packu. Ať to nerymástrou, já se nechci dívat na ty normý bolest průchody znovu. Vicky, Vykoušku. Viktore, díval ses na Blood Dragon u Clouda teď? Alan Wake, check Cloud playthrough, je tě už čeká. Vicky, představ si, že přijdeš na hlavní stránku Twitche a už tam bude Péťa, připravený prostě s tím Alanem. Ty vole, piči, my to nepřežijem. Já jsem to nepřežil, ty vole, já jsem hrozně pomalej. Já jsem se strašně dlouho tady mrdal, ty vole. Takový srance. Kde seš? No prohrál jsem stejně jak ty. Ah, lol. Úplně stejně, jsem tam byl zpomalený totálně, dvakrát spadl. Takže 69 korun je happy dono? 69. 69. Good times, good times.
Jakože sex. Jo, aha, tak to není. Děkuju Sentinele za 2 kill, jo, mě se, já jsem taky rád, já jsem spokojený, jak se vydařil. Taky to tady nosím, jsem zvědavý, jaký uděláme na Dying Light 2 a na Elden Ring, nějaký sick designy. Díky Kaptalore za 100, Michale díky za slova pro Flygun CZFS, kdo je kurva Flygun CZFS? Má znamená to FS kurva. Asi for fuck's sake, ne, to bylo FFS. FS. Ty vole, jak jsem teď hrál, já vím, jak jsem teď hrál Dreadhunger, tak za mnou chodili cápkové nasraní od Mazio, že jsem mu v té hře nevěřil, tak elitáři přišli a někdo si udělal Nick Flygany špína, kvůli tomu, že jsem nechtěl Mazio pustit v Dreadhunger z vězení. Wow, to je krutý, no. To je takový, tomu se říká ty parasociální vztahy, kdy prostě ty jakoby máš nezdravý propojení prostě s někým, kdo reálně jakoby, komu seš úplně uprdele, zpěvák, herec, prostě jakože... Prostě, jo, děláš pro ně zábavu, že to jako tyhle tohle slovo dám na slovo, ale prostě je to, že jo, jakože úplně, poky, zastavil jsem svůj dům, abych si mohl dát dono, že by si mohla dorazit. Prostě hejtíš mýho oblíbeného influencera a dost, ty si dal Ladušce dislike, ty kurvo. A je to, fire. No počkej, ale je to tvůj problém, že jsi naštvaný, nebo můj problém? Myslím, že to je celou dobu jejich problém. Já si položil otázku, je náš problém, že jsme naštvaný z toho likehouse, ty vole? Ne, no je to náš problém, to je čistě náš problém, že jsme nasraní. Je to snad Kajumiho problém? No kámo, Kajumiho problém, ani náhodou, to je každého náš problém, že jsme tím otrávení. Ne, asi debile, kdybys to prostě ignoroval. Ne, asi kurva, kdybys prostě hashtag nereagoval. Čet, máme příští Ruďáka customku. Kolik je tady lidí, kteří by teď zapnuli Fall Guys a dali customku s náma? Jo, by bylo dobré. Ale ne lidi, kteří nás budou, nesmíte na nás šahat. Nesmí přijít Grabzilla. Máš to, ale tak ty čuráku, já se ptám na reální lidi a ty tam dáš skandování, na který klikne každý. Ty jsi fakt idiot dementní, fakt já ti seberu toho moda, ty vole. Máša už to nezvládá, no ninčo. Prostě ty nezvládáš tu moc, ty vole, to je ten problém. I don't want peace. Prostě nezvládáš tu moc, ty používáš moderátora jenom proto, aby si ovlivňoval čenty a panoval sefe. Pane Turoň. Nevím, s čím mám větší problém. Pane Turoň, díky strašně moc. It's a no man, bam. Zase příště, pane Turoň, díky za Rothschilda, dneska jste fakt roková hvězda, až téměř bych řekl, díky šefíku a dobrou noc. To je píčus! Doufám, že Prodigy fakt udělají to nový album a budou tourovat i bez Keita, tyhle, zašel bych na ně znovu. Na to se i těším, protože jsem to... Elden Ring je pokračování Dark Souls? Není to ale... Jak jako pokračování jebetí? Do píče, já jsem dementní koko. Já jsem kok! Hej, a dost. To není možný, jsem tak blbej. Píčovina. Jsem tak blbej. Jsem fakt píčus? Jako prostě reálně se ptám? No jo. Jsem debil a jenom jsem to prostě neviděl celý ty roky? Já už jsem fakt nasraný, ale já si půjdu spát. Normálně, když se naseru, tak půjdu spát a to George R. Martin řekl v jednom rozhovoru, že to je sequel k sérii Dark Souls. Ale ty píčo, ale to neznamená, že to bude sdílet lore. Dobré. Hlavně Elden Ring bude podle japonský mangy Berserker. Pff, jáš prdelné hovno, vole. To by byla, okej, tak to by znamenalo, že to bude doslova první hra od Miyazakiho, která je podle Berserkera. Dobré, to je círzone, dobré. Jde to. Jde to, ty vole, dneska. Sentinele, díky za 1000 korun českých, ty jsi zhodil Alize sám pro sebe, aby se ti dobře usínalo, aby jsi spohoňkal, ty piče, jsi genius. Tak už teď jsi můj oblíbený donátor. Měj se negedexuji, pohodička. Však Martin v tom rozhodu vypadal naprosto ztracený. Ok, hoši, já vám teď dám absolutní reality check. Fakt jako reality check jak prase. R.R. Martin reálně na tom Elden Ringu udělal prakticky úplný hovno.
Akorát ho najali, ty vole, prostě někde ještě před finální Game of Thrones sérií, protože to mělo furt obrovský hype, aby vyboostili hype na ten Elden Ring a prodali to skrze jeho jméno. Ale teď po Game of Thrones prostě už jako jim je jasný, že ty píčo ta finální série plus to nikdy nedopíše. Tak už to jako není úplně vončo, ale už si musíme prostě to dokončit. Ty píčo, tahle ta mapa zase. A Janey dík ze 77, to je něco na media share asi? Okej. Kurva. Nemůžu po nás takhle pozdějem noci chtít pamatováka. Určitě mu Miyazaki jenom 4,5 roku vysvětloval, že má drak 4 nohy. do píči. Napravuj. Banán. Banán a hrozno. Ale melichare. Banana. No. Melichare. No. Čím myslíš, že banán trošku připomíná mužský pohlavní orgán zvaný pindík? Mě to připomíná to, na čem plave Amourant v bazénku. Mranč. Jablko tady. Tule, po této hře už asi půjdu, bolí mě břicho, musím se jít vysrát a to bude tak na 10 minut. To chytnou zoomies mezi tím. Ty vole, počkej, ty chceš říct, že ti utečou všichni diváci, protože se půjdeš na 10 minut vysrat, protože chytnou zoomies. Oni chytnou zoomies? Nic se neděje, no oni... Klasika. Já prostě tak třeba já, na tak streamu. Já tě pohlídám, ty vole. Ne, já třeba na streamu. Já třeba streamuju 6 hodin a prostě držím třeba něco 4 hodiny, aby neodešli diváci. No. Ne, zadržím to chcání nebo sraní 4 hodiny pro diváky, aby nechytli zoomies. Chceš vysadit, to je minuta max. No ale oni chytnou zoomies za tu minutu. Kámo, nechytnou, kámo, děláš si, chceš mi říct, že lidi, co ti, jako, hele, jasně, dobře. Lidi, co switchou Twitch kanály, asi chytnou, ano. Ale lidi, co tě donatujou a savou, co ti schopný jsou poslat ty vole prostě třeba ano. Značnou část svojí výplaty, tak mi chceš říct, že ty chytnou zoomies a opustí ne, stream, ne, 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 koukáš na to blbě, Vojto. Doslova, koukáš na to blbě. Ty kvůli tomu můžeš na minutu vychcat. Ti, co už něco dali, ty vím, že zůstanou, ale řekneš si, kámo, co když je tady miliardář těžkej, který chytne zrovna zoomies. Ty vole, jak může miliardář být a mít zoomies zároveň, a ne třeba Logan Paul, ty vole. Tak třeba ty vole, to jdou přes Dogecoin, AMC, ty vole, cokoliv vydělal, je to miliardář, chet, ochotný. Já to zjistím u svýho chatu a řeknu, že jsem zjistil. Chat, bych se teď šel vysrat na 5 minut, odešli byste ze streamu úplně a už byste se nikdy nevrátili, nebo byste místo toho 5 minut posílali prdící donaty a že jsem seklej na hajzlu. Protože já vím, co tady většinou bylo. Co je kurva zoomies? Tyve, to je Melicharův nový oblíbený koncept. Speedrun jsem teď zajebal. A spočívá v tom, že prostě mladá generace rovná se malá pozornost. A to je celý humor. No prostě chytnou zoomies. Tak já jsem špatný hráč nebo co? Neživý? Prostě představ si Nedryka, že chytne zoomies. Na streamu to vypadá, že se nic neděje, tak Nedryk chytne zoomies a gifne 100 subů, aby jako něco rozproudil. To jsou ideální zoomies. To jsou ideální zoomies. Ježiši, tahle mrtka. Já už to nestíhám. Ty pičon, to málem nedoběhl. Oh, ty koko, tak teď se mi zatmělo před očima. A u starších lidí je to boomies. Ne asi, ty vole, když seš třeba někdo ze starší generace, a chceš poučovat mladý o práci a o nemovitostech, tak chytáš boomies. A nebo když máš neodbytný pocit, že doslova všechno v této zemi bylo dřív lepší a v životě a celkově v existenci, tak chytáš boomies zase. A co když se chci doma zastřelit, no tak to chytáš doomies. To chytáš doomies, no. No a samozřejmě, když přijde Alize alert a ty už máš ptáka venku, tak chytáš koomies. A bum, pak to přeneseš na chytni si spermáka. Spermies.
Ty vole, myslím, nás je 6 jenom. Ty vole, my jsme ve finále Vojtěchu proti 4 jenom. Gomi CZ hodil 50 korun, nemáš vůbec žádný problém, Gomi. O všechno se postarám. Hoď se do klidu, počkej na suba, který už je na cestě. Máš ho, proč jsi pustil Vojtu stream? Proč to neřekneš? Posílám Wolfa. Ty píčo, mě nechá ve finále. Čet, držte píču. Však říkám, že jenom 6 nás prošlo. Včetům moderátoři, zabanujte každýho, kdo nenapíše pauz čem. Na. Ty vole, nic to dáme, kámo, máme 33% statistickou nevím, šanci. Nevím, no, oni zas to hrajou, jak kdyby se tím živili, kurva, všichni čuráci. Můžete se přestat snažit, třeba jak vypadáme dobře na streamu. Někdo už je na modrý, je to dobrý. Teď to tam trepne. A půjdu tady na mid. Ty skurvená hranolko, pojebaný pokrm! Občerstvení, zasraný z Williamsa. Jdi do prdele, krokodýle hranolkový, skurvy syn. Jdi do prdele. Ty vole, to nechceš hexagon v 6 lidech jenom. Ten bude nekonečné. Já se spadnu do posledního patra. On to jumpnul. Já udělám obrovskou díru prostřed, jo? Jo. Ty vole, to bude nejvtipnější hovno. Já to tady sežeru všechno. Už tady jsou nějaký? Ještě ne. Já už jsem na modrý, ty vole. Tak. Ty kokot! Dobrý. Je v prdeli, banánek. Já jsem píča. Já jsem se zabil právě. Ty jsi idiot? Já jsem idiot, já jsem úplný debil, co dělám? Nevíš jak žít? Já jsem ti to připravil, čum teď vyhraješ, kámo. Jenom toho impostra zabij. To si děláš prdel, ne? Vždyť to jsem skočil později! Ty vole, tak to je píčovina, ten vždyť jsem potrobil. Skočil později, ty vole. Já jsem skočil později jako on, co ti jebe, on vůbec nepadal gravitace, u něj vůbec nic neexistuje. Jsem skočil později, on tam prostě stál jako nic, jak tvrdý dik. Co jsi měl akorát desinknutý, já jsem viděl, že jste skočili stejně. Je fakt super, ty vole, unlucky, no nic, jdu spát, protože musím jít serát. Melichare, oni nechytnou zoomies, já je pobavím. Hele, nech mě na Discordu a já budu vyprávět vtipy od Izera a tvůj chat to uslyší. Ne. Mí nechytnou zoomies. Ne, Vojto, tak počkej, tak poslední. Pak už fakt musím jít srát. Takhle, počkej, Melichare, takhle vypadá, když chytnou zoomies? Jak? Dej si battle pass. No. A cvakni na level 44, vypadají takhle lidi, co chytnou zoomies? To je přesně ono. Já chytám solidní doomies, dubínku, posaď se a buď v klidu. Bez finále budu hrát do prdele, ty vole, když mi necháš... Neuděláme tu lobby? Neuděláme tu lobby? To je prostě trapas jak svině. Neuděláme tu lobby? Chceš udělat tu customku? Jo, uděláme customku. Čeká, si úplně, co to přišlo za song, do Mediashare, úplně to musím legálně přehrát, jinak má ten člověk právo na chargeback. Co to je? Chat, proč je druhý song v tom Mediashareu? Alien Colonial Marines Part 1 Agrelus a Flygun, kdo to kurva poslal? To je na YouTube? Úžasný. Tohle jste poslali k Fall Guys, tak jo. Viktoria, já už ti budu do konce dnešního. Ne, on říkal, že už nemůže. Viktoria, já jsem se rozhodl tě už ignorovat do konce streamu. Už nebudu reagovat na tvoje zprávy, Viktoria. Hostuju. Jo, počkej. Jsi ready na kód? Počkej. Dobré, show selector, custom, join, dávaj. Kód je PU36Q. Dobré.
Viktore, proti sraní nikdy každý prohrál. Neříkej, že jsi neprohrál nikdy proti sraní. Když teď otevřete Fall Guys a kliknete na custom, join, tak stačí zadat tady ten kód a můžete hrát s náma. Pošlete někdo ladušky song? Uj. Anglická verze Dance Game, jo, no to není švédská verze. My vůbec nebyli připraveni. Vůbec nemi je připravený zapnutý hry. Tu samý. Už chceš. Děda už to vypl. Dobrý. Vidím mod drama. Může se zapnout, že 12 lidí, my máme 13. 20. 20? OK. Jo. No. Byli připraveni. To je rychle finále, víš co? No, to by bylo dobré, jenom finále vždycky, jedno kolo. Ty vole, tam nemáš vůbec ten build-up, tam není ta předehra, ty vole. Od kdy seš na předehru, prosím tě. Ty vole, to bych jako se teďko docela hádal. Jako nemyslím jenom při kojitu, ale celkově. Kdy jindy, ty vole, teda. No tak třeba na party, jestli si hned ožereš držku nebo začneš pomalu a propiješ se k tomu. Nepiju. No však tak to má být. To miluju ty lidi, co to říkají. To miluju. Takovým lidem nevěřím prostě. 20 lidí, let's go. Máme customku s 20 bajema. Viktore, už tě budu ignorovat do konce tohoto streamu. Nemusíš nic psát. Budeš ignorován, Viktore. Jako 5 let, když jsi byl v mém bloku. Dobré, jdem. Tak, co máme tady dál? Tohle poslal. Počkat, to není ono. Počkat, co mi ku tvojí kreditku nechci, tam nic nemáš, vole. Kurva. 29.4. na Kickstartu, pop. First person shooter, jo, to je ten dokumentární snímek, to není song. Jo, přispějte. Tak jedem. My proti chatu. Nemají šanci. Podle mě jsme měli ty vole udělat customky od ceny. Byl trapácek. Já bych uspořádal jeden den v létě, Fall Guys Tour Night. Mm-hmm. A udělal bych, že bych ty vole to, že bych normálně se domluvil s Asusem a ROG. Mm-hmm. A hráli bychom o sluchátka a o myši. Bych udělal normálně prostě customky. Já ti hodím promo na Instastories, to zní dobře, to zní jako dobrý turnaj. A o giftit saby pro plebíky nebo o giftit saby na jiný kanály. To zní fakt hodně dobře, Vojto, jak jsi na to přišel. Ne, jenom mě to napadlo. To je fakt dobrý nápad. Jenom mě napadlo, ale... jako prostě jsem si tak jako každý den se vždycky zamýšlím, co bych mohl udělat pro svoji komunitu, kterou miluji. Mm-hmm. Co by mě mohlo bavit? Na to ti seru, my chceme grafiky. Ok, Nerdy Burger, já ti už po druhý na tomhle streamu řeknu ten reality check. Ramizer píše grafiky. Dobrý, no. Hele, já ti už po druhý řeknu reality check. Nikdo ti nedá grafickou kartu za 60 000 korun za to, že budeš 10 minut hrát videohru, kde skáčeš v chatu. Kamo, on chce schodit, zasraný stream sniper. Vlastně to není stream sniper, když jsem ho sám pozval. Jdi do píči! Ty kokote! Tak já tě pozvu, ty mi napliveš do ksichtu? Čekal by to udělal, sorry. Počkej. Myslíš Checklouda, který má doslova stroke a 30-minutový přednes, když giftuje 3 suby? Co? Reálně, tenhle joke nefunguje. Prostě reálně to prostě... Víš vůbec, koho jsi zmínil? Nemůžeš ty vole říct, do každého streamerského joke dát jméno Checkout a automaticky čekat, že to bude funny. Pro v některých situacích to nedává smysl. Chápeš? Dobré, nejsou tak margin. Čekal, ale udělal soutěž o RTX 3060. Do píči, tak nic, no, jak jsem v prdeli. Klasicky mě ty vole potrolil. Smysl byl tě nasrat, takže asi dobrý.
Jo, ale je to můj problém. Je to můj problém, nebo tvůj problém? Já myslím, že si to většinou lidé neuvědomují, čí problém to vlastně je v životě. Je to můj problém. Takže v finále, kámo, vidíš, jak rychlý to bylo? Jestli mě někdo schodí, tak to bude jeho kámo, problém. Kámo, samozřejmě, že tě schodí, ty vole. Tak to bude jeho problém, až mu narvu pěst do řítí za to. Oh, Sting Fist. Ano, prosím, Melichare. Je toto nějaká reference? Ne. Je dobře, už se zbláznil. Je to reference, ale ty ji nemůžeš pochopit, protože si doslova před tím songem odešel. Než ho zahráli jako encore, protože si chtěl stihnout. Já jsem měl na výběr, no. Jestli odejít před encorem, anebo zůstat na encore a jet vlakem v 5 ráno. No, tak to chápu. Tak jsem si... Ty vole, to je v prdeli, já jsem tady sám na té platformě. To je v pohodě, tak jsem pobejt. Jasně, zrovna tady byl větrák, no nic. Já končím, že musím jít srát. Ty jsi zabil, protože se musíš vysrát. Ne, ten větrák tam byl skurvený, já jsem nemohl nic udělat. Já taky ne! No, je to v prdeli. By tam mohly být i Niky. Vojto, loučím se s tebou, byl to dobrý stream. No. Krátkej a úderný, jako vždycky. Já krátkej 6 hodin, no jo, vlastně ty ne, ty vole, ty zase přišel. Já nemám 6 hodin. Já už jsem udělal 4 rebusy mezi tím, co ty si to zapnul. Ne, asi. Takže uvidíme se v sobotu, do té doby... Ty pičo, kdo vyhrál? Scout vyhrál? No jistě, Team Fortress 2 Superior. To vůbec nezajímá, to je takovej kokot. Já teď odejdu, ani se s ním nerozloučím, on si to ani nevšimne, koukejte. Kokot. Dámstvo a panstvo, mějte se krásně, já se s váma loučím.